Chill, Blil, Double Kill, Justin Bieber je pedofil. Čauec, tu je CrazyX a se mnou je tady. Pernoxy. A taky pozdrav. Čau. Hrajeme Need for Speed World. Co jinýho? Je to zadarmo, doporučuju. Vietnamská kvalita. Makore. Koupím si Vietnamcu kaťata. No a já tady mám S-kové auto, má... Ale já mám... S-kové, Pardon, já mám... Já ne. Já mám C-čku, auto, on má S-kové. A... Já spíše více jo předjedu, protože já potřebuji více peníze na primární auto, protože mě můj starý... Já jakože nechám dojezt do cíle. No a můj totiž starý účet mi zabanovali. Já jako si budu kupovat Lamborghini Gallardo, teď počkat. Za milion 400 tisíc. Lamborghini Gallardo, teď nevím, oni tam jsou asi tři. Lamborghini, za milion 400 tisíc stojí. Za milion 400 tisíc a on potřebuje primární auto. Já mám primární auto Ford Shelby GT 500 Super Snake. Já si totiž šetřím dopředu, protože já vím, kdy tam dají, tyjo, tak teď si to měl vidět, ty policajty, jaké tady jeli. Kdy tam dají Firebird Formule. Jo, Pontiac Firebird Formula. A oni ho dají... Já myslím, že nejdřív šetříš na to primární. Primární, jaký primární? Jako mít základní, jako pro tebe prostě primární auto, který je prostě u tebe nejrychlejší pro tebe. Ne, já první tohle, co chci, pak budu mít normální nejrychlejší. Protože to totiž jako, hele, to auto jsem měl minulý rok a na něm jsem dokonce dostal poprvé čtyřhvězdové věci. A udělal jsem s ním mazané věci také. Já jako dneska taky možná... Kromě ještě... ty korvety, tam by byly lepší záběry, pamatuješ. Jenom pro fanoušky, že dneska taky něco natočím, pokusím se, pokud stihnu. Pamatuješ na tu korvetu, jaký rybový záběry, hlavně české kravinky, jak jsme tenkrát natáčeli. Jo. Ty jsi tam byl zaseklý fáčkových policajtů na tom můstku a já tam dojedu, já ti tam zachráním, ještě udělám otočku 360 stupňů, dopadnu na kola, jedu dál. To jako víš, jak ze začátku hodíš to železo. No. Jak tam je ten jump. Tak mně se stalo takové, že kámoš to... Posukej. Kam hodíš to železo? Se nedivím, že tam nejsou, že tam není černo. Ale poslouchej. No. Kámoš, on schodil to železo, já jsem jel pozadu, ještě jsem si zapl nitro, já skoro letou jsem hodil salto, dopadl na kola a jel jsem dál. A vůbec jsem se nerozmrdal, to byla náhoda. Já bych v pohodě klidně natáčel dál s tou korvetou, ale já bych prostě... Mě zapanovali. My vám do komentářů napíšeme takovou jednu věc. Ale... Klídek, sežeru ti řízek. Ne, ještě jedno, ale to je o krtečkách a kdybychom to řekli, tak by se to bralo rasisticky a mohli bychom jakože... Mít ty svajky! Nějaký průsar. Takže to radši napíšeme do komentů. Ne, budeme to tam psát. Co tam napíšu? No to tam napíšeš, ale já to vymažu. Já to slyšel, vole. Já se budu muset slomit ten mikrák. Vole, já to totiž mám to... Dobře, Ferdoxy, já to mám totiž zapnutý na hlas. No, asi jak bys to neměl slyšet, kdybych si dal třeba mikrák na minimum a ty bys to dal na hlas, tak to by stejně si to slyšel potichu mě. Od rohu 20 si to udělám podle rychlá zbysele a i bude to. A nevím, ona to je podle mě od levelu dřív. Já vím, ale tam to je těžší způsob, ten, který já budu dělat, ten je lehčí. A už jsem u jumpu. Jo, všiml jsem si. A já jsem se ani na mapu nedíval. Podle čeho je ten kosočterec, co ukazuje, kde seš. Škoda, viděl jsi mě? Jsem na nich jel? Jo. Ne, super, ne, já jsem na ně skočil. Já zrychlím. Ok. Ne. A já zrychlím. Ať ti trochu ujedu. Opra. Neříkej, že jsem si píchl kola, dobrý, nepíchl. Jo, díky za včerejší to intro, jo. Jo.
Takže ten Minecraft tam byl jakože skopírovaný, ale já jsem jakože Minecraft nikde jinde nesehnal jiný. Jo. Dobrý, ne, dobrý. Proč jsi ty? Při tohle. Jako, něco vám řeknu, já jsem jakože v C-čkových, B-čkových policajtech mám, ale v D- a ještě v E-čkových, ale v D-čkových, A-čkových a S-kových, ty mi jdou, bych řekl, že dobře, viď? Jo. Hele, čau sousede. Čau. Ty byl takový kousek. Shit. Ou. Měl jsi pohled dozadu? Ne, ale zachránil jsem tě. Ne, nezachránil. Dobře ti. Akorát si to vyplejtoval. Nabourám, ať máš víc... Nein. Počkat. Ale já mám víc peněz než ty. Ha, ale dostal jsem archivent. Takže... Já taky... Dostal jsem 4-hvězdovou věc. Tak co, kdy to ukončíme, nebo dáme ještě jedno? Dáme. Já si zatím půjdu dát... Já se dostal poprvé, se dostal 4-hvězdovej transmission. Já jsem nikdy 4-hvězdovej neměl. Já nikdy 4-hvězdovou věc neměl, tak neřeš. A dostal jsem achievement za 20 000. Hm? Takže už mám... Tak, danke, danke schön. Nein. Nedáme Bčkové? Dáme to, vypadala jak atomovka, jako kdyby si... Dáme Bčkové? Tak jo, no. A v tom jsem ještě větší lama. Mhm, ty? Jo. No, můj bývalý, to je můj bývalý účet. Jinak bych neměl tohleto podsvícení. Tak. Jo, a kdy budou redeem kody? No, já na ně čekám, tenkrát byly redeem kody a víš ty co? Oni byly neplatné. Aha, jo, to si pamatuju. Jak jsme hledali? Ty jsou neplatné. Jo. A tady ukážu jo, Shelbinu. Na korvetě jsem měl úplně stejný ty gumy. Že? Že se jich pneumatiky. No a tady vidíte to mé Lambo. Jo, a tady mám dokonce zprostu SPZ-ku. Zkuste to schválně najít. Je to... Tak. Vymažte to... první dvě písmena a poslední R. Jo. Já to říkám, nebudu, ať to zjistí. Ale víš, že já tam mám několik slov. To je jako ta moje, ta druhá SPZ-ka, co mám na Skyranu. Tam mám zase napsaný prst. A není to zprostěrna. Jo, prst jako brso. Já to tady prorazím, zrovna na tebe. Já s tom obědu radši. Jako ona poslouchejte mě, ona si vždycky myslíte, že i když máte prostě třeba silný auto, tak si nějak pokaždé dojedete poslední. No, ale poslouchejte. Když máte prostě silný auto a vy si myslíte, že prostě ty policajty jen tak v pohodě probouráte, třeba ty Rajna, že vám nic neudělají, tak oni stejnak vás ty Rajna třeba zastaví. No. Prostě když nemáte Juggernaut, protože hodně lidí si myslí, že když budou mít třeba nějaký auto za 1 500 000 a výš, no tak prostě, že jedou proti Rainovi a to Raino úplně odskočí, to ne, to maximálně potřebujete Juggernaut, což je takový ten štít, anebo prostě byste potřebovali tady takovýho Hamra, ten jako celkem odráží, ale taky mu ty Raina celkem, jakože jak bych to řekl, berou. No, ale víš, proč jsem si kupoval Corvettu? No. Protože za A. Nechtěl jsem poslouchat brachový debilní keci. Kurva, už si kup tu Corvettu! Ne, takhle on nemluvil, prostě. Ne jako tím přízvukem. Za B. Protože jsem viděl, jakou škodu to dokáže udělat. A za C. Je to Amerika. A tož vše. Jo, a kde se zaregistrovat a kde prostě stránky Need for Speed World vám prostě dáme, kde se zaregistrovat a kde jsou ty stránky vám dáme, no, do popisu. To je pro ty debily, kteří neví, co to je World. Bez urážky, jo? Ty to zvládne nainstalovat, ty debil.
Ale že víš co, nějaký inteligentní člověk to nedokáže. Zeman. Ne. Klídek, seš hrutí řízek. Tohle by to. Jakej... To poslouchej. Tuhle tu občanku taková totiž paní Vysorka tam říkala, jak jsou, jaký je stupeň debility a tak dále. No, tak první řekla idiot, pak je imbecil, pak je debil a já jsem řekl, a na čtvrtém místě je Zeman. A hned byl vítlem. Hej, tady jsem provedl tu svou věc tomu stráčovi, víš, kterému. Hej, počkej, do toho až duchnu, zabrzdi. Počkej, jo. Taky já budu rozjíždět sérii, ale nebudu tam na webce. Já se nechci odhalovat. Vtipy. Takže to takový trochu kopírování. Ne, ty budeš jako, ne, ty, ale jako, ty jako... budu říkat takový vtipy. Počkej, ale to až dřív, až třeba budeme mít nějaký ty fanoušky. Počkej, ty budeš jako na celé normálně jako... Normálně jako webkou, ale že tam dáš místo hlavy trollface. Začet, prostě tam dám třeba nějaký obrázek a budu je říct ty vtipy. Já se prostě nechci odhodnout. Jo, ale potom se koukni na to video, jestli se to pořádně dám na YouTube. Jestli se mi to vidí. Tak kdybych to pak dal na ulož, to tak bych tady když tak vystřihal to, jak mluvím o tom Zemanovi. Co? Bez toho nevyprůsob. A kdyby když tak by nám to zablokovali, tak to ne. Tak bys to dal na vykuřto.cz a... Tam bych to stáhnul a vystřelil bych teda ten... o tom Milošovi. Jam, dararara, papa. Co pak hoříš? Policajti, promiňte, nebyl to váš dům? Jsem mi skudil barák. Ale potom se když tak koukni, co jsem dostal za... co jsem dostal za transmission, jo? Jo, tak tohle dojedem. Tohle bude poslední závod. Your father? On odešel. A oni ho chytli. Kamo, došel ten magor? Neva, ignor. Jeď, vole. A tahat tě nebudu. Tahat tě nebudu, jako v tom jednom videu. A zase ho chytnou, co? No já ho zachraňovat nebudu. Co si myslí? Takže dojedu závod a bude to. No tak Fernoxy, vrať se. Sám je to tady dement. Když jsou tady sám, tak to je debilní. Díky kurve to. Jsi kráva. Tyjo, tak to bylo jen tak. Jau. A nevydařilo, co? Tady to prorazím. Tady udělám jau. Další rajno. Další jau. Další rajno. Další jau. Další rajno. Další jau. To je trapný, co říkám. A další jau. A... konec. Tak schválně. A dostal jsem 5000 nakonec, tak to není špatný. Takže, pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak ho prosím dejte. Můžete napsat nějaký pozitivní komentář. A jako vždycky, přeju vám pěkné hraní, při vašem sraní. Co to kecám, to je blbost. Prostě čau.